Tak, tím dalším hostem, který doplní, řekněme, obrázek případného řešení nebo situace uprostřed vládní krize, je místopředseda Poslanecké sněmovny a místopředseda ČSSD Lubomír Zaorálek. Dobrý večer. Taky přeji dobrý večer. Od vás, pane místopředsedo, v podstatě chci také jedno jediné vysvětlení. Já vám ocituji dvě věty. Váš předseda Bohuslav Sobotka říká, jsme přesvědčeni o tom, že skutečným řešením současné politické krize teď nebude jmenování jakékoliv vlády, ale skutečným řešením může být pouze rozpuštění Poslanecké sněmovny a uskutečnění nových voleb. A váš statutární místopředseda Michal Hašek, tedy muž číslo dvě vaší strany, říká, stále platí, že sociální demokracie trvá na nových volbách a eventuální vznik úřednické vlády podle mého názoru mílovými kroky posouvá Českou republiku právě k novým volbám. Jak mám rozumět tomu, že sociální demokracie nemluví jednotným hlasem? Kde tam je jaký rozdíl, pane redaktore? Já ho při nejlepší vůli nemohu najít. Můžeme to citovat několikrát. Ne, neříkejte rozhodně, ale já si myslím, že tam dva citáty a myslím, že je to celkem evidentní. Já si myslím, že je evidentní spíš to, že tam žádný rozdíl není. Protože i Michal Hašek samozřejmě dobře ví, že jakákoliv prozatímní vláda může být mostem k předčasným volbám, ale zároveň určitě ho nepodezíráte z toho, že si neuvědomuje rizika. Že se může stát, že to, co teď hrozí, že to prostě k těm předčasným volbám nepovede. Takže samozřejmě. To si uvědomujeme všichni, stejně tak já, Michal Hašek, Bohuslav Sobotka. Protože to, jak tu situaci chápeme, my jsme se o tom ve vedení strany bavili včera třikrát dokonce. A mohu vám říci, že jsem nepozoroval, že by tam byl nějaký spor, který vy tam nacházíte. My tu situaci chápeme jednoduše. Tady je na jedné straně Miloš Zeman, ten říká, mám poměrně čerstvý mandát z voleb, já nevím, 3 miliony hlasů. Proti stojí vláda, která je prakticky úplně zdiskreditovaná. Má za sebou strašný skandál a tvrdí, že má údajných 101 a že chce pokračovat ve vládnutí. No a Miloš Zeman na tohle říká ne. A to je věc, která má pravděpodobně docela širokou podporu v této zemi. Nejenom podporu sociální demokracie. A tady vznikl prostě spor. A my říkáme v tomto sporu, a to říkáme všichni, jakékoliv jméno, že v tomto sporu my navrhujeme to řešení, domluvit se na tom, využít zákon, který máme k dispozici a ukončit sněmovnu tím, že najdeme těch 120 hlasů. Jediné řešení my dnes vidíme v tom, jak se z té krize dostat. A já upozorňuji, že... Moc se omlouvám. Nechci se úplně za každou cenu dohadovat o interpretaci slov Michala Haška a Bohuslava Sobotky, ale ve chvíli... Co je pozice sociální demokracie? My navrhujeme toto řešení, obraťme se k lidem, obraťme se na lidi, ať oni to rozhodnou svými hlasy. Michal Hašek v tom, co říká, a říkal to opakovaně v několika médiích, v podstatě akceptuje vznik úřednické vlády. Bohuslav Sobotka v tom, co říká, opakuje to v několika médiích, říká, řešením není jmenování jakékoliv vlády, rozpuťme Poslaneckou sněmovnu a co nejrychleji k předčasným volbám. Co na tom nevidíte rozdílného? Jako, a co na tom, řekněte mi, z hlediska logiky toho prohlášení, kde je tam ten rozdíl. Protože my přece nespochybňujeme nikdo to, že musí tady být nějaká forma vlády, která zajistí to nějaké období k předčasným volbám. Jako, ale nikdo z nás přece neříká nic jiného, než že jediný možný cíl, jak se z toho dostat, to je to, co nabízí sociální demokracie svými 54 hlasy, protože nemá sílu sama tu sněmovnu rozpustit. A na tom je shoda. Dokonce to odhlasoval i ústřední výbor strany. Řekli jsme všichni jednohlasně, že nepodporujeme v této chvíli žádnou vládu, protože nechceme to nijak prodlužovat. Jediné, čeho se obáváme, je vleklá krize. A my nejsme v roce 2006, kdy jsme si mohli dovolit 7 měsíců dohadování, protože tehdy byl poměrně slušný ekonomický růst. Dnes to není. A my nechceme, aby k ekonomické krizi se přidala hluboká krize politická. Takže sociální demokracie mluví jedním hlasem. Absolutně. Nenajdete mi tam rozdíl. Už to nebudeme znovu vytahovat. Dobře. Až přijde Jiří Rusnok si říct o důvěru, tak ji od sociálních demokratů a vašich poslanců dostane nebo nedostane? Ne, my jsme to dokonce probrali, jak jsem říkal, na tom ústředním výboru. Máme usnesení, ve kterém bylo řečeno, že my nebudeme hlasovat v této chvíli pro žádnou vládu. Jediné, co nám, my dokonce to budeme iniciovat, chtěli bychom, abychom v polovině července budeme jednat především s vládními stranami a budeme se snažit je přesvědčit, že těch 120 hlasů je jediný způsob, jak parlament si zachová důstojnost a ukončí tu politickou krizi. Pane místopředsedo, jak chcete přesvědčit třeba TOP 09 a Starosty, což se vám dnes nepodařilo? Vy jste s nimi jednali a výsledkem toho jednání není, že by TOP 09 říkala ano, pojďme rozpustit sněmovnu.
No, ale věci nejsou zas tak jednoduché, protože pokud to budu přesně tlumočit, tak zazněl názor, že pokud by TOP 09 ztratila, nebo pokud by se ztratilo těch 101 hlasů, tak jsou připraveni to hlasování podpořit. Takže to není tak jednoznačné, tady je vidět, v čem se nabízí ta možnost. No a já pak hlavně vidím ten, že si myslím, že to je součástí určité veřejné debaty a tady by mělo být jasné, že o co vlastně té politice má jít. Tady jde o řešení veřejných problémů. Tady by neměli dneska o nic jiného, než si uvědomit, v jakém stavu ta země je. Tady jsou problémy s rostoucí nezaměstnaností. Já jsem z Moravskoslezského kraje a já pořád znova připomínám, že jsme tam v situaci, kdy ten český průmysl prochází těžkým obdobím. My potřebujeme efektivní vládu, má-li to tam vůbec přežít. To pro nás není legrace a my nechceme přistoupit na tyto debaty, které podle mě odvádějí od toho, co je úkolem politiky. Pomoci v této zemi ve vážné situaci. Já jsem si jen ujasňoval situaci. Ještě jedna poslední otázka. Členka České strany sociálně demokratické Marie Benešová, asi jste to teď slyšel, kývla na post ministryně spravedlnosti v Rusnokově vládě. Co tomu říkáte? Tak já si myslím, protože tady dnes, jak jsem řekl, sociální demokracie nepodporuje vládu jako jakoukoliv, která teď bude vznikat, tak když se sociální demokrat rozhodne, tak to znamená, že už víceméně se nějak od sociální demokracie odpojil, že už je vlastně opustil. Takže by odejít z vaší strany? Jako, víte, mně to připadá, že to je věc toho dotyčného, který se rozhodne. Když je tady nějaký cíl, sociální demokracie ho vytkla a ten dotyčný říká, nejdu s váma, no tak bys toho měl sám vyvodit nějaké důsledky. Mně to připadá, že to je nedůstojné tady vykřikovat něco jiného, než prostě, když někdo odejde z té strany, tak je to legitimní. Jako my nemůžeme nikoho držet. Dneska je v sociální demokracii celá řada lidí, kteří mají pocit, že to je pro ně zajímavá strana, protože jim přispěla k tomu, aby se prosadili v komunální politice, v krajské politice. No, když někdo dojde k závěru, že to pro ně to není důležité, tak ji opustím. To je vše. Řekněme, tlačit nějakým způsobem na její odchod. My tomu nebudeme věnovat takovou pozornost, abychom se věnovali. Jako já si myslím, že to asi nebude častý případ. Když se to stane, tak by ten dotyčný z toho měl vyvodit nějaký důsledek. Je to spíš podle mě osobní věc každého. Pane Zaorálku, díky za váš čas. Děkuji. Naschledanou.